Nic. Tomáš. Tak a střed. Jo! Ajda! Přesně, jenom přes.
Pomož! Jo! No, dobře, Pepe! Super změna, Pepe! Super! Tobě, Pepe. Pacha, prostředek. První se čtvrtým. Ale teďka už to druhý nevíš. To druhý pak nevím, to se jako ho narazí. Thank you.
No! No! Thank you.
Použitej, krásně! Jedna, jedna, devět, devět, rozhodující bod. Yeah!